Jak dlouho trvá postavit takovouto dřevostavbu? Pokud ještě nemáme ani pozemek, tak se to nedá vůbec určit. Pokud už máme pozemek, tak z té praxe to trvá většinou rok, než člověk nějak dá dokupy projekt, než si ujasní tu představu a než vyřídí stavební povolení. Jako teorie jedna věc, za jak dlouho může být to stavební povolení hotovo, ale v praxi je to tak, že každý pozemek má svoje specifikum a vždycky se tam je něco, na čem se to trošičku zabrzdí. Takže z té praxe je to nějaký časový úsek asi jednoho roku. Pokud tedy máme už svůj pozemek, tak to trvá zhruba rok, než můžeme začít stavět. Potom u tohoto typu masivní dřevostavby je to dobré ještě nějak plánovat se zimní těžbou, takže začínat někdy v září, v říjnu není úplně ideální, protože za námi je zrovna nějaká letní těžba, to jsou jenom nějaké nahodilky nebo nějaké těžba kůrovce a zimní těžba ještě není. Takže buď to už jsme se o to dřevo museli starat z té minulé zimy, anebo nemáme hodinu možnost. Takže i to načasování je potom lepší spíše na to jaro nebo na léto, kdy máme ten zdroj ještě z té zimní těžby. Potom, co uděláme nějaký hrubý skelet, takovéto stavby, tak je ideální moc nespěchat a vlastně nechat tu stavbu v nějakém otevřeném stavu projít ještě další zimou, kdy nám to celé odvětrává, vysychá, dojde nám k nějakému tomu hlavnímu zesednutí, vlivem zatížení té stavby a vlivem vlastně nějaké vysychání té nevázané vody, která je v tom dřevě, takže tam dojde jakoby k těm největším změnám a potom dále pokračovat v dokončování té stavby. Takže tahle ta stavba, tu jsme začali před minulou zimu a vlastně teďka už máme po další zimě a je jaro a tu stavbu teprve v podstatě uzavíráme, kdy uzavíráme ty otvory kolem okna, kolem dveří a dodělávají se nějaké podlahy vevnitř. Takže to je aspoň nějaký minimální čas k realizaci takovéto stavby. Ono by to teoreticky to jde, nebo i prakticky mnohem rychleji, třeba i za půl roku, ale to není úplně šťastné řešení a je opravdu lepší na to počítat s trošku nějakým delším časovým úsekem. Jako no v podstatě, pokud bychom to ještě trošičku dále natáhli, tak by to tomu taky nevadilo. Ta dnešní doba ovšem takovému to přístupu úplně nesvědčí, protože spíš tomu ten požadavek je co nejrychleji, kdykoliv a kdekoliv, pokud možno, ať je to prostě co nejrychleji vytěžit dřevo, rychle ho nařezat, rychle postavit, rychle to natřít a rychle bydlet. Ale potom už nám zbývá jenom rychle umřít.